Ahoj milí diváci Kviv TV. Já jsem Elizaveta Maximová a společně s redakcí L jsme pro vás vybrali kolekci Zen filmů. Jsou to filmy, které se zaměřují na Zen state of mind a self-care a v překladu to znamená, že jsou to filmy, po kterých vám bude milo, hezko a v bříšku jako v pokojíčku. Za sebe bych ráda zmínila zejména 2 filmy. Prvním z nich je to Ve hvězdách od Petra Kerekeše, slovenského režiséra, dokumentaristy, jehož filmy mám nesmírně ráda. Je to Ve hvězdách vypráví příběh italské astroložky Luciany, která je velmi svérázná a zároveň o jejich klientech, kteří hledají lásku, naplnění a smysl života, takže tak nějak jako my všichni. A dalším filmem jsou Dokonalé dny od Wima Wenderse. Je to film, který vypráví příběh uklízeče záchodků v Tokiu a vlastně nám ukazuje jeho radosti, všednosti. A je to pro mě film, který řadím ještě do kategorie slepičí vývar pro duši, protože vás vnitřně zahřeje a pohladí. Přejeme vám krásný zenový zážitek.